V pátek 12. dubna proběhl na naší škole Mlýnská 1 již tradiční den pro volbu povolání. Zapojila se do něj celá škola. Přijela nás navštívit řada zástupců nejrůznějších profesí, ochotných podělit se o své zkušenosti a znalosti z oboru. Žáci měli možnost seznámit se s prací kaskadéra, uměleckého brašnáře a kováře, bankéře, ředitele závodu, knihovnice, myslivce, profesionální cvičitelky pilates, lékaře, zdravotní sestry, veterináře, vojáků, hasičů, policie, zemědělců, vězeňské služby či psycholožky. Vyzkoušeli si některá tradiční řemesla a v neposlední řadě se dozvěděli, jaké to je studovat a žít v zahraničí. Žáci osmých ročníků se vydali na průzkum firem a závodů. V Mohelnici je čekala exkurze v Montixu a Siemensu a v Újezdě pak v autodílně Klemš a v akciové společnosti DK Mont. Všem účinkujícím a firmám bychom chtěli srdečně poděkovat za ochotu, s jakou se k nám každoročně vracejí nebo nás provázejí. Stop.